dalším díle našeho cyklu lyžařské typy Martina Vráblíka jsme se vydali na Hanou, na pomezí Nízkého Jeseníku a Oderských vrchů, do ski areálu Hlubočky, který se nachází necelých 15 kilometrů od Olomouce. Úžasný. Spolumajitele areálu se dozvídáme, že se jedná o jedno z nejníže položených lyžařských středisek. Nástupní stanice vlaku se nachází v nadmořské výšce 290 metrů. Jsme začali, tak jsme byli druhý nejnižší, tehdy byly Němčičky, pak jsme vznikli my, po nás vznikly další areály, které jsou v podobných nadmořských výškách. Navzdory tomu tady najdete při plném provozu sjezdovky v celkové délce přes 1,5 kilometru a tři vleky s kapacitou odbavení až 3000 osob za hodinu. Bez umělého zasněžování by to ale při dnešních zimách nešlo. Nahoře jsme postavili retenční nádrž, aby měli dostatek vody, protože té vody nikdy není dost. Takže tu si schraňujeme, sněžíme přibližně 9 děli. Ve zdejší půjčovně si půjčujeme lyže a hurá na svah. Pojďme na to, já už se nemůžu dočkat. Mimochodem, věděli jste, že vůbec první lyžařský vlek, lépe řečeno vlečné lano, poháněné vodní silou, uvedl do provozu v roce 1906 německý hoteliér Robert Winterhalder? V českých zemích se pak první jednoduchý navijákový vlek o délce 500 metrů objevil roku 1909 ve Špindlerově Mlýně. To jen tak na okraj, ale nebojte se, tady v Hlubočkách vás přepraví moderní pomači kotva. Děti, pojďme ruce nahoru, je to bomba! Ale trošku hlasitějš, to tam ani nepůjde slyšet. Paráda! No, to už bylo trošku lepší. Jdeme na to, děcka? Tak už se vůbec nedivím, proč se tady tomu říká Hanácké ledovec. Co to tady máme? Nějaký slalom? Tak jim to projedem. Ale pozor, tady je to trošičku křivé. Je potřeba se v tom hýbat malinko. Ano, tady jako axel. Jo, to je ono. Cílel. Jo, 37. jízda. A pořád mě to baví. Jasně. To. Ale už mám hlad. Ještě předtím, než uspokojíme naše hladové žaludky, ale omrkneme zdejší unikátní dětskou školičku, kterou jsou Hlubočky vyhlášené. Sváží tady děti z mateřských školek, aby si užili pohybu a čerstvého vzduchu. Můžu se zamíchat mezi vás? Co? Nikomu to neříkejte. No? Děkuji, medaile, bereme medaile. Kdo se nebojí, kdo pojede se mnou? Jenom jeden, trošku ruce nahoru, pojďme. Dva, a holčičky, kde jsou kluci nějací, závodníci? Tam, tři, no výborně. Jedeš se mnou závod? Tak pojď, jedem. Tři, dva, jedna, tři. Pomoc. Jeď. Mně se tady zasekla linie. Jeď, honem. A už tě mám. Jeď, spěchej. Ať si tu medaili zasloužíš. Ještě kousek, ale umíš. Výborně. A pojď. Hezky, jo. Máme tady vítěze. A když vidím ten malý potěr, kterého možná do budoucna vyrostou další bankové a ledecké, tak je to úplně úžasné. No ale teď už hurá na nějakou dobrotu. Co pak si to tady dáme? Dobrý den. Prosím vás, třikrát polívku. Jakou máte polívku? Výborně, ta bude skvělá. Třikrát polívku. Ta je hustá, přesně lyžařská. Tady ví, jak se na lopatě sedí. Tak si po dobré polívce
dáme opalovačku na sluníčku. Nabereme trošku energie. A čekají nás brány. To bude zase dřina. Hodnotí areál zkušený lyžař Martin Vráblík. Máme za sebou další úžasný den za krásného počasí tady v Hlubočkách na Hané. Za mě je to nejširší kopec tady v širokém dalekém okolí. I sklon to má dobrý. Úžasně jsme si tu zakárvovali, což beru jako obrovskou výhodu pro všechny kárvové lyžaře, sjezdaře i pro všechny začátečníky i mírně pokročilé, dokonce i expert se tady pořádně vyřádí. Další ohromnou výhodou vidím velké zázemí pro rodiny s dětmi a hlavně pro malé začátečníky. Je tady úžasný dětský park s pásem, se spoustou vyžitím, vybitím. Takže Hlubočky na Hané za mě 8 bodů z 10, poctivých 8 z 10. Velkou výhodou ski areálu Hlubočky je i blízkost dálnice, po níž se velmi rychle do tohoto střediska dostanou i lyžaři ze vzdálenějších oblastí, jako třeba z Kroměřížska či Vyškovska. Samozřejmostí je večerní lyžování a bonusem pak speciální vyhřívaná herna pro děti. Více informací získáte na www.skiarealhlubočky.cz.